To se nedá zvětšovat, zmenšovat, že? Míra Kajner napadej hajzl. Bukač. To pak se jenom. Máš úsměv. Já si to trkáš, to dobylo hodně úplně. Míro! Míro! A co myslíš, že dělám? A teď tam Míro. A to si kladku. Anťo, jsi středem pozornosti. Ty ne. Kurva. Já ti to pár ruku sundám, Míro. Jak mi ráda vidí, Může v koncích. Máte, jak vidíte, jak má ty ruce. No, na teď si to vole, Kurva. No, švídre. Jo, ty vole, počkat. Jak dlouhý to může mít? Jak kartu?